Čus, Řita je Žalud. Já vás vítám u dalšího videa a tentokrát s drobným zpožděním se konečně podíváme na slovenský hráče, který se kvalifikovali do Hearthstone Global Games, respektive kvalifikovali se a vy pro ně teďko můžete hlasovat. Pokud náhodou nevíte, co to jsou Global Games, pokud nevíte, o co se jedná, pokud nevíte, jak hlasovat, tak se podívejte na video, který bylo dělaný předtím, kde já jsem rozebíral podrobně český tým a ukazoval jsem, jak hlasovat. A protože hlasování se vyplatí, svědčí to o tom, že z toho máte minimálně jeden pečík zdarma, do Witchwoodu, tak zároveň můžete udělat něco pro vaši domácí zemi a zkusit tam poslat ty hráče, který podle vás se zaslouží reprezentovat váš domácký stát. Takže jdeme na to. Začneme u samotného kapitána slovenského týmu, který není nikdo jiný než Martin Masrna alias Martin. Martin je člověk, který měl tolik ACT bodů, že by to skoro možná stačilo na to, aby to bylo víc než pomalu celý zbytek slovenský kvalifikace na Global Games, tak jsem to možná trochu přehnal, ale prostě bylo to opravdu jako hodně. Je to 18-letý rodák z Košic, kdy jeho největší úspěch v Hearthstoneu tak je to, že vyhrál Y Games, vyhrál Alza Battlegrounds před tuším, že 2 lety a byl třetí na Mčer, tuším, že 2 roky zpátky a zároveň se umístil na 9. místě v Hearthstone Prelims, což je taky úplně úžasný. Mezi jeho největší úspěch mimo Hearthstone tak říká to, že se osobně zná s Pavlem 1111. A pokud neznáte Pavla 1111, tak to je právě jeden z těch hráčů, který byli součástí kvalifikace na Global Games minulý rok a reprezentovali poměrně zajímavě, bych řekl. Martin je neuvěřitelně kvalitní hráč ve všech aspektech, který vás můžou napadnout, od deckbuildingu přes vedení týmu, přes spoustu jiných věcí. A já bych řekl, že to vedení jeho týmu bychom tady mohli vypíchnout nejvíc už to jenom kvůli tomu, že jsem hrozně rád, že dokázal navíc slovenský tým na to, aby mi poslali aspoň nějaké informace o sobě, protože přece jenom ta scéna je trošku rozpadlá a je velice těžký najít ty hráče a nějakým způsobem je složit dohromady. Přejeme Markimovi hodně štěstí, ať už bude mít jakýkoliv tým. Další hráči, který volíte, tak je jich celkem 8 a my se pojďme podívat na toho prvního z nich. Je to úplně nejstarší hráč, tak nějak jako z Čechoslovenska aktivní. Je to Zataro Arias Braňo Šťukovský. Je to 32-letý rodák z Trenčína, a který mi poslal takovou krásnou, takový krásný slov, který vám přečtu, a to je teda to, že měl rank 1 finish na Evropě a říká sám o sobě, že to je právě pořád jako asi jediný československý hráč s tím finishem na Evropě, protože to se obecně bere jako nejtěžší server. Zároveň se kvalifikoval na ACT Tour Stop v Německu, byl top 16 z 2000 účastníků, což je neuvěřitelný, a porazil tam hráče jako je třeba Viper a Huntrace, a to, co tady teďko řekl, tak je to, že jeho největším nehardcovým úspěchem tak je jeho úžasná, rovnako herně a sportovo zaměrná manželka. Pokud bych když tak náhodou měl jako špatnou slovenčkinu, tak se omlouvám, moje slovenčkina je velice špatná, když to budu doplňovat angličkinou. Zároveň a tento rok skóroval solidní výkon na Ninja Factoru a kolem pro gamingu už se tomu prej věnuje dlouhý roky na vysoký úrovni od dob Warcraftu 3. Takže Zataro, vypadá to jako velice solidní pick, nicméně není rozhodně sám v této kvalifikaci. Dalším hráčem, kterýho tady máme, tak je MJ King, je to Josef Podhájecký, 21-letý hráč z Košic, podobně jako Martin. Kdy teda mezi jeho největší úspěchy, tak patří to, že finišnul top stopku na ledru, dostal se vlastně do té kvalifikace. Ale nejzásadnější věc, tak je to, že tohle je jediný hráč z československého výběru, který je skutečně free to play. Do Hearthstoneu nedal ani korunu, má skoro celou kolekci, hraje s tím, co má, a vypadá to, že on je přesně ten jeden z těch lidí, který razí to pravidlo, že když na to máte skill, tak nepotřebujete peníze přece jenom. To je skvělý. To, co říká on, tak je to, že chce, aby se Slovensko dostalo na lepší umístění a hlavně, že to prej nemůžou nechat Čechy vyhrát. Krásná rivalita ta je vznikla. Třetím hráčem tak je Jake Benko, já pro zjednodušení budu říkat Benko, alias Benjamin Mravec. Je to 16-letý klučík z Košic, který mezi jeho největší úspěchy patří 5. místo v legendě, a takže jako top 5, tuším, že na Evropě, top 200 na konci a března tohoto roku, a potom třeba to, že aktuálně jsou na 3. místě v Hearthstone Cool Lize a mimo Hearthstone skončil jako
vítěz jednoho badmintonového mezinárodního turnaje. Wow. Nevím, proč bych místo badmintonu šel hrát Hearthstone, ale budiš. OK. Hraje Hearthstone přes 3 roky, ta hra je strašně baví, snaží se každý den v tomhle tam zlepšovat, zapojí se do různých soutěží a jeho největší výhodou praje je to, že si často všimne nějakýho playe, ať už to je kombo nebo letal, který se nevšimne nikdo jiný. To vypadá jako zajímavý a solidní pick do tohohle toho týmu. Dalším hráčem tak je Tuňák, alias Lukáš Petruš, taky 16-letý hráč, tentokrát z Nitry, kdy se umístil na druhém místě na jednom Alza turnaji v Bratislavě, zároveň měl několik finishů v top 200, top 5 a tak dále. A mezi jeho největší úspěchy mimo hrastvom patří to, že dal v posilovně 140 kg na deadlift 5x. Krávo. To bych možná dal taky. Sice bych se to musel rozložit tak třeba po 10 kilech, ale taky bych to zvládnu. To zase tak těžký nemůže být. Hearthstone hraje prý od Open Betty, kompetitivně začala hrát od roku 2014, takže je to jeden z nejstarších hráčů na scéně a první turnaj vyhrál v roce 2015. Podle něho zatím nevyhrál nic velkého, ale doufá, že se to změní, když vidí na svém vlastním skille každý den veliký rozdíl. Veliký zlepšení. Dalším hráčem tak je Hill Mjožo, alias Michal Josefek. A Michal je ze Skalice, 22-letý hráč, kdy teda mezi jeho největší úspěchy tak patří to, že na posledních 4 Y Games, který hrál, tak byl dvakrát v top 16, jednou v top 8, jednou vítěz, no a teďko samozřejmě ty poslední Y Games tak taky vyhrál, protože porazil Matyho ve finále. V úžasné bitvě. Na Tiger Master 2016 tak skončil ve 4. místě a účastnil se ve 2. sklizni pro Mečer minulý rok a tak dále a tak dále. Je to jeden z nejaktivnějších slovenských hráčů. Zároveň je to bývalý junior vícemistr šachu na Slovensku. Takže vypadá to, že tady máme dalšího následovníka Standy Civky, kde tam není to asi jediný hráč, který hraje šachy a tak nějak jako svapnul na Hearthstone. Zároveň je to několikanásobný medalista z majstrovství slovenských družstev. Nevím, co to znamená, nechci to vědět, když tak mi to můžete napsat do komentářů. Tak, co tady mám od něj? Snaží se vždycky přijít nějakým zajímavým line-upem s nějakýma zajímavými decklistama, snaží se občas vytvářet nějaký memečka nebo jako mýmy, takže to je taky zásadní věc, že opravdu Hearthstone Global Games. A pro něj by byla čest reprezentovat svoji krajinu v něčem, co ho baví a v čem občas něco uhraje. A jeho největší úspěch ever, tak je prej to, že 3x vyrazil z turnaje Parduba. Brácho, děkujeme. Dáme dál. Dalším hráčem tak je Cekmara alias Marek Šalgovič. A je to 20-letý hráč, nevíme teda odkud, ale to je asi úplně jedno, s tím, že první kolo Hearthstone Global Games se hraje prý na jeho 21. narozeniny, takže bych chtěl ten zápas vyhrát. A mezi jeho Hearthstone úspěchy tak patří to, že byl v top 4 na Y Games tenhle ten rok a zároveň v top 4 na různých turnajích, jako je třeba Unicorn, Rvič Cupy, školní Wood turnaje. A mimo Hearthstone tak prej skončil 5. na Comic Salonu v roce 2011 a na Anime Show 2012 v Yu-Gi-Oh! Takže je to hráč, který má strašnou spoustu zkušeností z různých karetních her, jak vidíte sami. Pár věd. Kompetitivně zahraniční Hearthstone sleduje od začátku standardu, hraje Hearthstone od Closed Betty, má 16 000 výher v rankedech a preferuje agresivní a kombo balíky. Krásný. Má hrozně rád Hafra, má hrozně rád Alexstrasu, nechápu, proč mi to napsal, ale to je jedno. A reprezentuje nadějný tým Ravič, kterého dominantnost na české i slovenské scéně se samozřejmě ještě jen ukáže. Závorka kapa. Tak, jsem se tady sám. Dalším hráčem předposledním tak je Tarhona. Od Tarhony bohužel nemám žádný informace, takže vám maximálně můžu říct to, že se jedná o druhýho nejvýš postaveného Slováka počtě močero bodů za jarní močero sezónu. Jemu sklizeň ušla o asi 8 bodů. Hearthstone hraje od bety a první turnaje tak hraje už po release, takže od roku 2014. Velice solidní pick. A já jsem zvědavý, jak se nám ukáže dál, protože se pamatuju z nějakých subových, onlineových kapů a tak dále. Posledním hráčem ze slovenského týmu tak je Rastar, alias Rastislav Špakovský, který mu je 19 let, pochází z Košic a mezi jeho největší úspěchy tak patří druhý místo na minulém mistrovství Slovenska v Hearthstoneu a druhý top 50 finish v lednu toho roku.
Za jeho největší úspěch v životě považuje to, že poznal osobně Martina, jediného úžasného člověka, o kterém může tvrdit, že to je prý jeho kamarád a dokonce ho prý jednou porazil. Úžasný. A myslí si o sobě, že je celkem kvalitní hráč, který jde do každé hry s tím, že chce vyhrát, nemá problém hrát žádný typ balíků, umí hrát prý všechno a může být prospěšný pro slovenský Hearthstone Global Games Team. Dámy a pánové, toť vaši nominanti, toť těch 9 hráčů, mezi kterých si zvolíte ty 3 k Martimovi, který budou reprezentovat Slovensko. Bude to Benko, Jožo, Tuňák, MJ King, Zataro, Rastar, Cekmara anebo Tarhona. Napište mi do komentářů, kdo podle vás by měl reprezentovat Slovensko, tak aby se dostali co nejdál. A možná, že se třeba přece jenom podíváme do finále. Pokud máte okolo sebe nějaký Slováky, který třeba ještě nehlasovali, pošlete jim tohleto video, ať vědějí, z koho si mají vybrat. Pošlete jim to, pošlete to mámě, rodičům, milenkám, přítelkyním, bratrům, sourozencům, dětem a všem, o kterých víte, že jste aspoň někdy zapnuli Hearthstone. Dámy a pánové, já přeju slovenskému Global Games týmu všechno nejlepší a já se budu strašně moc těšit na pořádný zápas mezi Čechama a Slovákama. Díky moc a hodně štěstí, pánové.